Ahoj a vítejte u pátečního vysílání Hrej TV. Už jsme tady zas. Ale vosy tady nemáme. Ano, hlavně tak. To nejsou žádné vosy. Ale víš, kde jsou vosy? Jsou vosy v Ghost of a Tale? Jsou. Jsou tam, jsou výborně. Tam. Tak to se na to těším. A samozřejmě vítáme i vás všechny na chatu. Doufáme, že si to tady dnes společně užijeme. Vidím, že je vás tam všichni hrstka, ale je to v pořádku. A dokonce se na chatu objevila i minimálně jedna žena, což je dobře, protože my... Tam je zapomenutá z včerejšího A Way Out. Dobře, nevím, já si myslím, že přišla přímo na myšičky. Tak, Vojto, ty jsi Way Out u nás už zrecenzoval? To není pravda, já jsem zrecenzoval Ghost of a Tale. Je to tak? Prostě pátek je svátek a je to taky náročný den. Už máme za sebou týden, prosím tě, mlč. Jdem na to. Tak, tohle. Přehoď nás do hry, doufám, tohle, že tam všechno bude. Tohle. Tohle? Je to tam. Jsi to ani nepřipravil. Tak, začneme od začátku. Můžeš dát continue, když jsi říkal, že to nemám vypínat. Hmm. To jsi mě jako šikanoval. Jsem nevěděl, že tady nebude ten new David. Game. Ne. Tak, zpátky do studia. Ano, a skutečně jsem tuhle hru už recenzoval. Dostala ode mě pěkné 4 bodíky, 4 myšíky z 5 myšíků. Myšíky? Ano. Prosím, můžeme z toho udělat a thing? Ano, let's make it a thing. Every mouse game will get mouse myšíks. Points. A, ne, počkej, ale no, nic dobrý pojít. Ne, nic dál. Vladimír Myší, myslíš? A jsem myslel spíš myšíky. Na to jeho dítě, ale to je jedno. Neznám. 4 myšíky... si ta hra zasloužila kvůli tomu, že mě překvapila v mnoha ohledech. Tím, že je jako mnohem chytřejší, že se nebojí dělat věci jinak, než dělají indie hry v současnosti, že to není prostě roguelike, že to prostě jako není procedurálně generovaná nějaká nonsenzová věc o craftění a takovýhle věci, že to je prostě poctivá hra. A zároveň je to jako takže zvláštní. Takže bych jako máme jablečný koláč. Krása, já bych řekl, že to je sváteční kachna babičky Jany. Dobře. Tak se pojďme na babičinu kachnu podívat. Nějak se to trochu chroustá, ale chroustá se to z jednoho důvodu, který asi jako uvidíme i časem. Ta hra běží na engineu Unity, což by možná do ní člověk, který hraje jako 2D skákačky na mobilu, které běží na engineu Unity, neřekl. Nicméně a je to na ní poznat, jako vypadá fakt dobře. Ta hra vypadá dobře, ale nevypadá tak dobře, jako by vypadal na jiném engineu Unity. Že třeba na Decimě. Na čem? Na Decimě, že? No třeba, to je takový hodně byla by to engine. Byla by to mechamiš. Nějaká meka. A ne, ale prostě kdyby to běželo na Unrealu, který je svou dostupností a jako konkurencí Unity engineu, tak... To je prostě něco jiného, no. Nebe a dudy. A my začínáme, prostě nevíme, co se děje a všechno se musíme nějak trochu a jako dozvědět sami na vlastní pěst. Co se mi na té hře líbí je, že mnoho z toho, co pro mě činí třeba hru typu Dark Souls zajímavou, se dá najít i tady. A třeba to, že teď teda jako jsme teda jako nikam vhození, nic nevíme a můžeme se prohrabovat tady prostě v nočníku. A lidi, kteří budou poslouchat dneska hápot, tak si jistě všimnou, že tady je škopek. Já se na něj můžu schovat. Jo, ta hra začíná v podstatě jako stealthový RPGčko ne, ale stealthová hra prostě. Ale nezůstane tam, nezůstane toho. Je to prostě hybridní RPGčko, míchá spoustu různých žánrů a často tě jako překvapí, že co se tam vlastně stane, jak se to celý obmění. Tak, já asi tady nebudu úplně to tady prodlužovat, sníme si chléb. Myslel jsem, že to je sýr, ale je to chléb, tak snad mi prominou lidi, co budou poslouchat hápot.
A máme tady první klíč, prostě zprávu od nějakého kamaráda. No, když jsi zmínil ty Dark Souls, tak já už jsem čekal, že prostě ze strobuti tam někdo schodí mrtvolu s klíčem, ale zjevně ta inspirace není až taková. Ono je to spíš pohádkový, než jako Dark Fantasy. Dark Fantasy. Ty jsi se nepodíval do truhly. Ne, potřebuji se podívat do truhly, tady prostě potřebuji Screaming Dorky a tamhle je ten stráž. A to se mi povedlo téměř dobře. Stráž vypadá docela výhružně. To je to krysa, no. Takže v té hře vlastně jako krysy jsou nepřátelé, jo. Hele, hele. Mám pocit, že v tom streamu se ta hra nějak jako zvláštně seká. A píšou to i ostatní lidi? Ne, zatím to vidím jenom já tady na tom druhém monitoru. Dobře. A zpočátku to možná vypadá, že krysy jsou fakt nepřátelé, ale jak říkám prostě, teď jako nechci zase úplně spoilovat, ale myslím, že už jsem jako v podstatě to jako prozradil, jo? Že prostě ty věci nejsou tak, jak se můžou stát zprvu a jako hra tě fakt překvapuje. Tak, tady prostě základní prostě nějaký momenty, vyprávění toho, jak se můžeš sníkovat, a jak to trochu dělá méně hlukový, že takhle mu ta pozornost v podstatě stoupá mnohem rychleji. Tak já se k němu dostanu něco blíž. Přetáhneš ho tady? Ne, vezmu si Rotgut. Prostě jako alkohol, který ti prostě rozežere všechno. Ještě jsme si otevřeli, dostali Screaming Dorky. Super. Tak diváci říkají, že u nich je to v pořádku, takže, no, takže dobrý. Prostě ten neběží v 60 fps. Ne, což o to, ale jako podívej ten rozdíl. No, má Unity. Okay. Tak, první, zavřený dveře. Druhý, ok, otevřený dveře. Se běhnu tady. Mám takovou staminu nahoře, vidíš, že to jako není žádná sláva. Naštěstí já si můžu dopřát trochu jídla, který mi životy a staminu, což je to stejný v téhle hře, a jako doplní. Další zavření dveře, mapa neexistuje, prostě je třeba si trochu pamatovat, kde co je a co, jaký klíče k čemu pomáhají. Ještě tady slyším nějaký šustění a mám nějakou bublinu. Stačí otevřít dveře a máme tady první NPCčko. Ha! Je to pan Žába. Je to Old Pirate Frog. A v těch rozhovorech se občas objeví nějaký věci, které jsou vyznačené žlutou barvou. Ta znamená, že to je nějaký pojem. A ty v průběhu té hry si tyhle pojmy můžeš jakoby sbírat. Já tady asi tenhle rozhovor nějak odklikám, ale člověk, co by se chtěl dozvědět o té hře víc, a myslím si, že to je něco, co by rozhodně hráč udělat měl, protože zrovna ten lore, ten příběh toho, co se stalo v tom světě, co je ten svícač, je jako super. Je úplně jako tak dobře napsaný, že je strašná škoda, že ta hra se tomu světu věnuje tak strašně málo. Nicméně, lore, všechno, co pozbíráš tady, o tom si můžeš přečíst. Tak to je super. To je super. V chatu už si lidi pochvalují, že ta myš je neuvěřitelně roztomilá, já to musím potvrdit. I když se teda přehrabuje v nočníkách a loví z nich penízky. Ano, jako... ale penízky jsou třeba. Co jsem tady viděl? Greenbug taky vezmu. Syn syna otce se ptá, ahoj. Syn syna otce. Syn syna otce. Takže je to vnuk. Vnuk. Říká, ahoj, jedná se o nenáročnou hru, můžu to hrát jako oddechovou záležitost? Jo. Chtěl bys k tomu jako něco doplnit? Ne, jako, hele, je to, není to, jako, to, že jsem to zmínil v jedné větě stejně s Dark Souls, bylo spíš tím, že to přistupuje k tomu level designu a způsob vyprávění nějakého příběhu podobně, ale rozhodně to není hra, ve který by se, no jako asi, jako jo, dá se tam failnout, ale... Dá se to hashtag pokazit. Jako jo, jako dá se to nějak pokazit, ale
ta hra tě netrápí na nějakýma soubojema. Tam nejsou souboje v podstatě. To je třeba jedna z věcí, která mě překvapila, když jsme se o té hře bavili spolu soukromně a ty se mi prozradil, že tam vlastně nejsou souboje. Tak to je něco, co bych tam aspoň nějaký omezený míře trochu čekal. Hele, prostě Tylo, hlavní myšák, is not a fighter, he's a lover. Takže je to takový jako, jak to říct? Ne, on je to trubadur. On má loutničku na zádech. Aha. A s loutničkou na zádech, taky zavřeno, sorry. S loutničkou na zádech jako toho moc neuděláš. A ta loutnička je pak nějak využitá, nebo? Tak je to trubadur, no, prostě jako dojde na to. Super. Ta hra prostě fakt není blbá. On ji dělal jeden člověk. Dělal ji 5 let. Dělal ji v podstatě sám. A jako nějaký kámoš tam měl samozřejmě nějaký, mu pomohli, ale jako zas nebylo jich tolik. A nepomáhali mu úplně ve všem. Si vezmem. Takže je to takový velmi jako autorský počin a je to z toho cítit. Prostě souboje tam nejsou, protože to prostě není bojový myšák. Mm-hmm. Takže má loutnu a tak ta loutna prostě pozná nějakého svého. No. Mně se strašně líbí. Je to jako Ocarina of Time? Ne. Můžeš na ní zahrát nějakou melodii a tím si pomoct? Ne. Ale líbí se mi, že když se schováš do sudu, tak máš ten výhled takovýhle. Zatímco když se schováme do skříně, tak máme výhled. Je blbost. Mně se to líbí. No je to tak. Dobrý. Tak jako... První část prostě kostýmu. Fashion, jo? Prostě tahle hra má fashion. A fashion, má to myší fashion, což je jako něco ještě lepší. A každý jako myší kostým se skládá z několika součástí a ty součásti můžou být všude. Ty můžou být schovaný někde, můžeš je dostat za nějaký quest, ale spousta z nich je jenom jako na modu. Některý, když se na to podíváme takhle, tady ti zvedají třeba rezistence vůči něčemu, odolnosti, případně zvedají ti nějakou rychlost, kterou ti dobývá stamina nebo tak, nebo jak hlučnej seš, nebo jak jako můžou tě spozorovat stráže. Ale některý mají jako příběhový důvod a některý jsou jako funkčně jiný, že tu hru mění. A možná se dneska dostaneme ještě do momentu, kdy to něco změní. Jo, hele, tady je zrovna vosí hnízdo. Ale to je, to je ale sršání hnízdo. No tady, no. Tyhle vosy jsou prostě zábavní. No. Tak, Dr. One podotýká, že je to takový marigold myšího světa. Proč ne? Sakra. Jsem něco chtěl říct a teď mi to úplně vypadlo, ale já se k tomu ještě třeba vrátím. Jsem to tam promeškal. Zapomněl jsem, co mám udělat. Jsem myslel, že ho musím okrást, ale nemusím ho okrást. Občas je musíš okrást, ale v tomhle případě ne. Šu. O kolik by ta hra byla lepší, kdyby v hlavní roli bylo kotě místo myši? To je těžká otázka. Proč mi dáváš takovýhle otázky na tělo? No tak, protože tě znám a vím, že ty se takových otázek nebojíš a máš názor. Už nemám názor, už mám emoce. Jo, to je pravda vlastně. V aktuálním háporu se dozvíte šokující informaci. Vojta vyměnil názory za emoce. A bude to stát za to. Prtele. Když tam visí, tak mi chvíli trvalo, než jsem na to přišel při hraní, ale to je proto, že jsem odvykl hrát bez ukazatelů. Je to jako strašný prostě. Trochu se za to stydím a trochu se stydím i za to, že mi ta hra činila takový problémy zpočátku, že jsem prostě nevěděl, kam jdu. Když jsi zmínil na začátku ty Souls, no. Tak já si myslím, že to je právě jako velikánským důvodem, proč jako ta hra ve své době získala vlastně ten jako statut té strašně těžké hry, že ona jako není těžká, ale ona je prostě jako oldschoolová. Že tě nevede. Okay. Co to je? Co se to tam stalo, Vojto? Řekni mi víc.
To ti nepovím, ale teď, jako teď už to chápu, ale dobrý. Co ti taky neřekne je házení věcí, no. Takže na to si musel přijít nějak jako... Tak já jsem zrovna tohle, myslím, viděl už v nějakým jako let's play z early accessu, takže tohle pro mě nebyl problém, ale pak jsem si říkal, no jak se dá házet, no tady ti to možná řekne, ne? Ne, tady ti říká, že je velmi ta pátka je citlivá, no, jak to prostě po ní mrštíš. Jsou ve hře jenom myši nebo i nějaký jiný zvířátka? Prostě jsme tady viděli, žábu jsme viděli, jasně. Vosy tam jsou, ale není to jediný, co je. Zároveň ten svět je větší. Jsou tam lidi? Lidi tam nejsou. Ale zapálíme to. Oppressive režim prostě. Červená pracka musí dolů. Bratrstvo červené pracky. Ano. Lidi tam nejsou. Je zmíněno víc zvířat, než v té hře je. V loru. A asi nebudu úplně spoilovat nějak... tak, že byste mi urvali hlavu, když řeknu, že ta hra docela možná bude mít nějaký pokračování. Já bych si to moc přál, aby to se tímhle směrem vydalo. A doufejme, že se v pokračování ukážou i nějaký jako další třeba zvířátka, protože tyhle krysy, ty každá krysa je trochu jiná. Jo. Oni, čím víc jako potom procházíš tím světem, tak některé krysy jako mají jiný brnění, který jim jako dává obranu před různými útoky. Ono teda před tímhle útokem se žádná krysa jako neubrání, ale kapesničky. Ježišmarja, prostě jako ta hra je jako lehce nechutná. Prostě tam sbíráš peníze z nočníků, obíráš lidi o kapesníky, nebo teda krysy o kapesníky, což je ještě horší. Ne, to jsou jejich záteční. Dobře. Každá krysa má kapesník. A některý mají prostě jako třeba boty, ty se potom dostaneš k takovému slizu, co můžeš házet a oni po něm uklouznou, když přes něj přijdou, a ty, co mají boty, tak neuklouznou. Že? Jaká je herní doba? Hele, mě to trochu překvapilo, protože já jsem tu hru dohrál za nějakých 10 hodin. Jo? Vývojář říká, že 10 hodin tomu dá člověk, který ji projde a nebude ji kompletovat. Přiznám se, nekompletoval jsem ji úplně, ale jako na druhou stranu jsem zase jako ji úplně neprolítl, že by jsem si tam vykašlal na všechny nedůležitý oblečky, kde pak. Je tam spousta různých sidequestů nepovinných, který ti otevírají tady skilly. Takže ty můžeš plnit, ale je tam dokonce jeden jako šílený collecty quest typu prostě Ubisoftích, je tam jako třeba 7 hub a od každý musíš najít nějaký ten, ale je to jako vtipný, tak krysa říká, ne, tam již říká jako, to je jenom busy work, prostě ty mě chceš jenom tady zaměstnat, jenom abys mě zaměstnal, ne, hrozně důležitý, naštěstí. A najít ty houby není tak těžký, že prostě tam procházíš tím světem a ty houby tam v podstatě jsou všude. Jo, takže to není tak hrozný, ale jsou některé houby, které jsou třeba jenom v noci. Tak, tady můžeme si přečíst něco o nových nějakých vězních, nějaký knížka se bude hodit. Ben Swallow má důležitý dotaz. Ještě, už mám i mapu. Jak je to s tím fashion? Jestli lze kombinovat části obleků? Jo. A jestli máš nějaký bonus za celý set? Ano a ano. Super. Tak, dostal jsem teď klíč, Jill Masters, jako žalářníkův klíč, takže to je dobrý, teď můžu otevírat klíče v žalářích a zároveň... Zámky. Co? Zámky v žalářích. Zámky, ano, klíče mám, ale zámky můžu otevírat. A zároveň si doplním olej tady do... Lucerníčky. Ježišmarja, ta hra je tak roztomilá, to je úplně... A to asi chci. Tak a zároveň v té hře plyne čas. Tady se můžeš podívat, že ještě jako nemáme úplně pojem o čase, jasně. Ale stačí vylézt z jako žaláře ven. A teď jsme prostě jako v tvrzi. A jako najednou to přestává být ta lineární věc, lineární stealthovka, která to do té doby jako vypadala. A začíná to být mnohem zajímavější. Opět, žádná mapa. Před tebou prostě jako stráž, která sice je trochu jako pidlohoká, že nevidí na dálku, ale jako aspoň ti to dává trochu možnost tady jako přežít. Ale přežít, tak ono to zase není tak těžký utíct, jo, no, mezi náma.
Tady sbíráme růže pro naši ženu Míru. Míra je žena. Jo, já myslím, že to je jako žena Míru. Jako... Žena Míru. To je a tady vidím, že je kovář André, teda nějaký jiný kovář. Kovář. A kovář na nás nějak neutočí, je to trochu divný, takže jako kresy nejsou jako... Všechny zlí. Není to jako nepřítel. Julius 856 se ptá, jestli je to jenom na PC, doktor on mu říká, že podle Wikiny i na Xbox a PS4, nicméně není to ještě na Xbox a PS4. Není. Na Xbox by to mělo, myslím, přijít dřív, protože to je součástí toho ID at Xbox. No, jako... ono je to spíš součástí toho preview programu, ale co jsem se díval, tak v naší oblasti ta hra není dostupná. Já jsem si chtěl vyzkoušet to preview a v Čechách nemůžeš. Myslím si, že je jako v Americe třeba. Že když by jsem si přehodil na americký účet, takže tam bude. Dobře. Sorry. Xbox se nás nezajímá, my hrajeme na PC. Takže Rolo je kovář, který nám v téhle hře v podstatě zprostředkovává nápovědnu. Jo? No. Ty pokud musíš, potřebuješ mapu k něčemu, pokud potřebuješ prostě najít něco, ať už je to nějaký předmět nebo třeba kus oblečení, tak on je ti ochotný pomoci, ale nechá si za to zaplatit. Ty peníze nacházíš v těch nočnících, ty, nebo někde jinde, podle toho, kam je kdo strčí. Ale on je tady od toho, aby ti v podstatě dal radu, teda po té, co zaplatíš. Zní to jako... co? Vojto, promiň, ale posunul se nám zvuk s obrazem a já teď vidím, že Oj. Tady je něco v nepořádku. Dobře. Zmrknu. Aha. Špatný, velký špatný. Velký špatný, jo. No, to je velký špatný. A teď už to vypadá, že to je snad lepší. Jakmile jsme přestali hrát hru, tak se to zlepšilo, jo. A teď už je to zase hrozný. No, to je docela zvláštní. To bude zase Unity nějaká. No, zdá se, že to je fakt asi jako Unity věc. Tak uděláme něco jednoduchého prostě. No a toto ani nemáme na nějaký jako... extrémní nastavení. Mě si to uleví prostě. Uvidíme, vypadá to líp. No vypadá to, že už to běží o něco líp. Tak nám řekněte, jestli se to povedlo, a jestli to už funguje a my můžeme pokračovat dál. A vypadá to, že prostě teda jako Rolo bude... Ale teď to jako běží opravdu jako opartní klíp na tom streamu. Unity prostě jako vůbec jako ten engine prostě jako je super, že tohle zvládá, ale on to prostě možná tolik fakt nezvládá. A můžeme si to potom všimnout, až bude třeba večer, že jako super, má to tam nějaký jako paprsky slunce, vypadá to dobře. Ale ne až zas tak dobře. Já jsem se setkal s problémama mezi přechodem mezi oblastma, kdy se mi to fakt jako zasekávalo, takže tak. Co jsem chtěl u toho Rola ještě nějak ukázat, nebo co člověk jako zjistí, že prostě vypadá, že to je jenom prostě způsob, jak dostat nápovědu ve hře, ale je to tam prostě, má to smysl. Všechno tady má v té hře smysl a to je něco, co málo která hra takhle jako správně dokáže. Oh, ty můžeš být myším rytířem, to je boží. Co všechno je, jako všechno zvládá vysvětlit. Tak, tady vezmeme ty slime jary. No a můžeme se pustit do nějakého průzkumu, nebo mám mít prostě za cílem, abychom se dostali co nejdál? Klidně můžeš zkoumat, já si myslím, že nemusíme úplně jít automaticky po hlavním příběhu. Nějaký krysy, které mě můžou spatřit a tamhle je cesta ven. Host 666 se ptá, k čemu jsou ty karty, které sbíráš? Je to příběhová věc? Nechceš o tom mluvit? Je to sidequest. OK. Jestli je něco, v čem ta hra prostě jako by mohla
jako se trochu vylepší, tak je to prostě způsob, kterým přistupuje k plnění vedlejších kolů. Spousta věcí spočívá v tom, že musíš jít něco najít a nevíš co. Hmm. A tak to třeba potom jako někdy najdeš a pak to teda jako jdeš vrátit. Dobrý je, když znáš prostě už rozmístění jako věcí nebo místností v tom světě. A pak ti dá už potom smysl, když máš něco najít, tak víš, jasně, no tak jsou to boty, dobře, tak boty budou asi u ševce. Hmm. Ševce není, ale jako dávám příklad. Takže to by bylo fajn. Bena Svola zajímá, jestli je tohle to teda nějaký hlavní hub, nějaký centrum, který se vydáváš na cesty, a nebo jak to teda funguje, je to prostě otevřený svět nebo jako polootevřený svět? Je to otevřený světíček. Ne, ale jako co znamená otevřený svět? Prostě je to v rámci lokací a ty lokace jsou docela jako průchozí, některé jsou prostě jako chodby, tyhle tvrze, některé jsou zase prostě jako volná planina okolo věže. Jestli můžeme vzít nový fashion, tak už je prostě hop. A vezmu tady. Nemá cenu být ostýchavý. Jsem si všechny mrkve. A je mají bydlet posy. Čemu jsem chtěl říct s těma kartama, jo? Že některé věci prostě sbíráš, protože jdou sbírat. A pak se zjistí, že prostě někdo by z toho rád udělal side quest. Uf, tak to bylo teda vofous. To málem tam měl už ten trigger. Jakože se málem nahnětl. Ano, měl tam ten hnětač. Já tady mám takovou jako otázku na tělo. Plakal jsi při hraní, případně do hrání? Takže není ta hra jako dojemná, to je jenom roztomilá. Není to nějaká prostě jako srdcervná záležitost, to vůbec ne. Naopak bych řekl, že je to jako spíš veselý. No, ačkoliv ono, úplně ne všechno, co se tam děje, je veselý. Ha, tady mizí a objevují se stromy podle toho, kde se nacházíš. Já mám dojem, že jsem tady ani ty stromy neměl. Protože já jsem to hrál na nižší detaily. A nicméně tohle už je jedna z těch zkratek. To muselo být na hodně nižší detaily. Teda. No, jako já se jako nijak neskrývám výbavu mého počítače. Ne, to je jako ne to, ale že ta hra prostě jako, to, že nižší detaily, že stromy tam nebudou vůbec. Tak. Tady je stráž, přes kterou my se nedostaneme, takže tady je třeba se tam dostat nějak jinak. Tady je takový stráž, ale my se můžeme proplížit za zády. Prošmídit. Jiníčko, tady je strážce taky. Na hradbách. Ale těch krystam je docela hodně. No. Tak je to zase zásek videa, jo. Tak. A přitom jako my to tady vidíme teď úplně bez problémů. No. Tak navrhuju řešení tím, že tady vypneme vysílání a zapneme ho. Můžeme to zkusit. Jo? Tak, nikam nechoďte, my teď vypneme vysílání a pak ho zase zapneme.